Vítejte u pravidelné nedělní bleskovky. V době stále více se rozšiřujících informačních technologií roste ruku v ruce i počet hackerů či takzvaných crackerů, kteří hledají nejrůznější skulinky v systémech. Dnes se společně podíváme na 5 nejnebezpečnějších z nich. Na 5. místě je Kevin Mitnick, přezdívaný také The Condor. Mitnick se proslavil průnikem do losangeleského autobusového systému, díky čemuž mohl jezdit zadarmo. To odstartovalo jeho kariéru hackera, kdy dále získal interní informace společností jako je IBM, Motorola, Nokia a nebo Siemens. Za své nelegální průniky byl v 90. letech odsouzen k 5 letům vězení a v roce 2000 byl propuštěn. Nyní je majitelem firmy Mitnick Security Consulting, která šíří povědomí o nebezpečí hackingu. Na 4. místě je Matthew Bevan a Richard Price. V hackerském světě jsou také známí pod přezdívkou Kuji a Datastream Cowboy. Jedná se o britské hackerské duo, které v roce 1994 začalo opakovaně napadat americký Pentagon. Odposlouchávali také americké tajné agenty a podařilo se jim proniknout k podrobným informacím o severokorejských jaderných zbraních. Což bylo pro americkou vládu velmi alarmující a pokud by se samotná Severní Korea k těmto informacím dostala, mohlo by to rozpoutat mezinárodní konflikt. Na 3. místě máme Anonymous. O skupině Anonymous jste pravděpodobně už slyšeli. Skupina je dnes považována za jednu z nejvýznamnějších svého druhu. Známí jsou především spoluprací na Wikileaks, kde zveřejňují utajované vládní a korporátní dokumenty. Podíleli se také na převratech v Tunisku a Egyptě roku 2011. Jako masku si zvolili tvář Guye Fawkese, což byl anglický voják, který se pokusil spáchat atentát na svého krále. Na 2. místě je hacker Astra. Notorický hacker, který strávil několik let krádežemi vojenských technologií a plánů nejnovějších zbraní, které následně prodával tomu, kdo nabídl nejvíc. Nikdo neví, kolik peněz touto nelegální činností ve skutečnosti vydělal, ale odhady jim způsobených škod jsou mezi 250 až 300 miliony amerických dolarů. Astra nebyl nikdy identifikován a dosud se neví, kdo to ve skutečnosti je. A na 1. místě je Gary McKinnon. Váš bezpečnostní systém stojí za prd. Jsem solo. Vaše systémy budu narušovat na těch nejvyšších úrovních. Právě tato zpráva se objevila v roce 2002 na počítačích americké armády. McKinnonovi se podařilo infiltrovat do sítí americké pozemní armády, letectva, námořnictva, Pentagonu a dokonce i do systému NASA. Dále McKinnon tvrdí, že viděl důkazy o tom, že existuje mimozemský život a americká vláda nám vše jen dokonale tají. Za jeho činy mu údajně hrozí až doživotní trest.